Tak jsem si říkal, kdybychom se s klukama dali třeba dohromady. Co by to lidi zajímalo? Ty vole, na vás bude lidi zajímat už jenom to, jestli nějak zajímavě nebo morbidně umřete. Já ti říkám, že revival letí. Dáme to do novin, Smoke je zpátky. Český Rolling Stones. Kde se to bereš? Tam měla být ještě dva měsíce. Prohlásila ředitelku Ashramu za indickou rasistku. Tak se do toho pustíme? Já doufám, že to bude comeback jako za Patry, za všetkým. Ale ty jsi zkazil život, že se oženil pozdě. A zase tím, že moc brzy. Já se cítím výborně, povedz. Vedu vám posilu. Co prvneš, vole? On je naozaj slepý, alebo má nervy zo železa. Tady moje nová asistentka. Není žádná tvoje asistentka, to je tvoje dcera, ne? Vy od nás něče poznáte. No, to moc nevím. Ale znám hudbu vašeho syna, takže když mě táta nabídl, že můžu dělat s váma na tomhle, tak... Tak jste si povedali, možno si ma synek na tatovom koncertě všimně. Moje utrpení se zájezdem v důchodcu konečně přinese náce. Jak váš syn reaguje a co říkal na to, že mu teďkom budete dělat konkurenci? Musím být, že se to moc líbí. Co to jako je, odvážní seniori? Teď je to morbidní. Člověk by nevěřil, kolik těch dětích je energie. Fakt vysmín. Však to dobrou rozjec. No čo, pozri se, tak všetci umrieme. To si to ještě aspoň poriadne užijeme. Já jsem starý a unavený. Já potřebuji vydělat peníze. Já jsem se za poslední 4 měsíce snad pobavil víc než za posledních 40 roků. A že mi takhle zoufale ambiciozní, netalentovaná za ty leta skoro zrpila, vole! Jako mi říká to pohled? Promiň. Chcete vidět, jaké je to být starý, plesí a pritom stále rovnako blbý? Tak zadívajte! Jste konečně vy prostatec, všichni vychcaný, to jsou... Maria, nalez! Na silnici, vole! To není benzínka, vole!